A hotovo 20, ale ona, když si o tom přemýšlíte, tak ona měla pravdu. Kolikrát se stalo, že se nějaká dáma už urazila a pak přišla po nějakém čase a říká, hele, já se jdu domluvit. Vy jste měla pravdu, já jsem opravdu kráva. Od Mala je v malé jeho české výzce, kterou už jako začínající filmař proslavil díky své nepřekonatelné trilogii. V podstatě jen zaznamenal běžný život na tehdejším venkově. Natočil i řadu pohádek a zrežíroval i několik oper. Opravdu se už odebral do důchodu, nebo nás ještě něčím překvapí? I na to se ve Face to Face zeptáme mého dnešního hosta, režiséra a scénáristy Zdenka Trošky. Zdeňko, vítej. Děkuju, děkuju, dobrý den přeju všem. Tak jak je to s tím tvým odchodem, ne na věčnost, ale do důchodu? Protože no. jsi oznámil, že teda končíš. Spousta lidí To tomu tě musel nevěří. někdo naštvat, ne? To tě musel někdo naštvat. Když ale ne naštvat ani ne. Ale jako uvědomil jsem si, že v podstatě, už jsem toho natočil dost, to stačí. Za prvé během života jsem si koupil spousty knih s tím, že si je přečtu, až budu v důchodu. Už jsem pět a půl roku v důchodu, takže čas se na, nachýlil a čtu, a čtu, a čtu. A musím číst rychle, dokud za to ještě vidím vůbec. A za druhý už kolem obchází ten, ten Heisler, ten Alzheimer, jo? Ale... No jo, to... Tuhle jsem telefonoval s někým a říkal jsem si, Ježíš Maria, já jsem si položil ten mobil, to je net. No, a to už je teda opravdu... A to se mi stalo před pěti lety, Zdenku, buď v klidu. Před pěti lety, to jenom tak, aby z něm dělala Ne, ne, ne. Takže já jsem se zavřel doma, čtu a čtu a čtu. No jo, ale já znám tvoji knihovnu, takže tady budeš muset být do 160, tak. než to všechno přečteš. Ale ty jsi mi říkal před časem, že máš v Šuplíku připravený tři scénáře. A pak si ohlásil, že teda konec zvonec, Fertig. Tak těch scénářů tam je daleko víc. Teď je tam daleko víc a e, v červnu jsem šel na pohovor do jedné nejmenované televize, a řekl jsem, mám tady tři klasické české pohádky, mám tady dvě komedie ze současnosti a osmidílný seriál, jako nějakým takovým, jako řekněme, detektivním ná, nábojem. Něco jako točí Jara, Jara Soukup Modravu. Mm -hmm. A bylo mě řečeno, pane Troška, příští úctě k vám, vy jste stará škola, vy točíte postaru, dneska se už točí jinak. Takže pohádky jinak. Na komedie nemáme okénko. Ale. Takže to vyznělo to asi tak, jak vám to natočí s váma někdo jiný, my vám to promítneme a vyšperkujeme vám to teda aspoň čtyřikrát nebo pětkrát protřiženou desetiminutovou reklamou, že? Což já považuji za největší svinstvo a prasárnu, kterou znám. A ten seriál dobře, ale na jeden díl budete mít šest, maximálně sedm dní. Mhm. Tak jsem říkal, já ve svém věku nemám zapotřebí se takhle tohle. Že... A z Vegas a odešel jsem domů. No a mě napadlo, kdyby stočil reklamy, nebylo by to jednodušší. Víč? No. Tak to ne, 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 ne. Já jsem naprosto v pohodě, já jsem srovnaný si vším. Teď včera zrovna další velikánská radost, kterou jsem si udělal. Státní opera Národní divadlo obnovilo po rekonstrukci budovy a po lockdownu moji rusálku, která měla premiéru 5.5.2005. A takže je znova uvedená na scénu pohádková, opravdu krásná pohádková rusálka. A takže včera bylo druhé představení a byl jsem velice potěšený a nadšený. Mám tam úžasní zpěváky, který skvěle hrajou. Rusálku hraje Kateřina Kněžíková a zpívá. Hmm. Princ je Pavel Černo, který přijel vodíku tamhle. Z kapitalistické ciziny a, a je taky úžasný. Baba, mladička, dívenka, ale je naprosto skvělá. Kateřina Jalovcová, takže jsem byl opravdu velice potěšen. A choreografii dělala. A choreografii dělala uh, Zdena Suchá. <laughs> ano, čili Dana Morávková. Dana Morávková, ano. ano. Uh, no, k operám se ještě dostaneme. Ale když jsme mluvili o tom, že jsi byl v té televizi a oni ti říkali, že na jeden díl máš 6 dní, neměl si už za ta léta spíš e, pocit a e, nechtěl jsi si už nechat diktovat od producentů, kdo tam bude, za kolik bude hrát, jestli může hrát, jestli nebude hrát, jestli někomu nevadí. Nevadilo i tohle Zdeňku Troškovi? Ah, tak samozřejmě, že to vadí. Samozřejmě, že to vadí, protože samozřejmě za starého režimu Barandov dostal příděl peněz ze zhora, když schválili scénář, tak se prostě točilo, až se to natočilo. Akorát si hlídali, aby tam nebyla nějaká osoba, která je, byla jako nepřátelská nebo nevhodná k danému režimu. V mém případě to byla Jiřina Jirásková. No to bylo tak trošičku všechno jinak, ale teda na dlouhý povídání to se nepatří. No a teď v té době, v době nové je to tak, že v podstatě ten, kdo to platí, tak ten rozhoduje. Mm. Já to řeknu v nadsázce, Pan XY dá peníze do filmu a chce, aby tam hrála jeho manželka, jeho dcera, nebo jeho milenka, jeho auto a jeho pes. <laughs> Je to. Takže z toho složíš film. A z toho udělal lidský film, ano. Ne, hmm. to já to nemám zapotřebí. Ježíš vůbec, už ne. Fergangenheit, říkáme, <laughs> rusové. Co by se muselo stát, aby si řekl do toho? Kdyby někdo přišel a říkal, pane Troška, žádný jako celovečerní film za 12 nebo za 14 dní, tak kdyby řekl, máte tady, já nevím, v těch vašich, jak jste zvykli, 25 natáčecích dnů a, a hotovo 20, tak pak bych se zamyslel, jestli opravdu ještě nebo už ne, a s tím by se nechal jako kalkulovat, ale abych někde líte jako bláden. To mi ještě druhá paní tam řekla, že se točí minimální štáb, takže všichni dělají všechno jako na famu, od nevidím do nevidím a za každý počasí tak hrát si s nějakou atmosférou, s kompozicí záběru, já nevím, se světlem, no na to zapomeňte, to už je pase kompoze, že jo? No, to už ne. no ale když se podívám na některé komedie, kterých je jak na seto, když se podívám na mnohé nové pohádky, zvláště Vánoční, tak si nemyslím, že tam točí 14 dní a všichni dělají všechno. Já to nerozumím. A já. není to za 3,50. No jistě, samozřejmě. Takže já jsem v České televizi nikdy nic nenatočil, nebyl jsem nikdy osloven, ale také nevím, co proč mě měli, ale hm, tak jo, já asi vím, co. Ale... No, a, takže tam taky asi točí víc dní, ale tyhle ty televize, které jsou víceméně, řekněme, eh, reklamní, soukromé, tak si diktují takové podmínky. No. Přistoupíš, nepřistoupíš. Mě fascinuje jedna věc, že mluvil se o těch reklamách, které předělují ten film, nebo film předěluje reklamy, že v tvých sluncích senech není ani jediná reklama. Jak jste toho docílil? Já to musím vysvětlit. Filmy, které vznikly za starého režimu, to znamená do roku 90, na Brandově, tak to se musí, ty šéfové těch televizí, které je chtějí promítat, tak se musí ptát režiséra, jestli dovolí prostříhat film reklamou. A já jsem nedovolil ani Botu Melichárku, ani Jasněnku, ani Slunce, sen, nic, co se natočilo do roku 90. A před dvouma měsíce má mě volala nějaká paní z jedné takovéto televize a říkala, jestli bych dovolil prostříhat Slunce Sena reklamou. Já jsem byl nikdy v životě, jedině před mojím mrtvolu jsem říkal. Protože já to považuji opravdu za největší prasárnu, která existuje. Jenom tu pohádku, moji poslední, kterou se promítali v premiéře, jste čtyřikrát nebo pětkrát prostřihli minutovou reklamou. Takže ten film, ta pohádka byla o 50 minut Další. delší a končila nějak za 10 minut 11. Hmm. To ty děti dávno už spíš, samozřejmě. nebo rodiče spíš. <laughs> Ale tak teda v žádném případě. A ta paní mě řekla, no tak se může stát, pane troška, že vám ji nebudeme vysílat tu. Ty, ty filmy. Já mě to nevadí. Já už jsem je viděl. Že... Také odpověděla i Aděna Mandlová, tehdejší ministr kultury, který říkal, že pokud nebude zřejmě asi hodná, takže ty filmy nebude promítat, Ona říkal, no, to nevadí, já už jsem je viděl. Tvůj první školní film... Ano. Byl ale taky v Hošticích a nebylo to slunce seno. Co to bylo? <laughs> prvním ročníku jsme měli za úkol natočit takovou jako hranou etídičku kapesníček. Holka sedí na navičce, něco to a kluk, jako, který mu se líbí, tak jde okolo a aby zbudil jako to, tak tam hodí kapesníček, slečeno, z tohle. To bylo jenom prostě zkouška velikosti záběru, návaznosti a tak dále. Já byl, Ježíš Maria, kapesníček. Já jsem si vzal kameru, s kameramanem jsme jeli k dám do hoštit, napsal jsem si takovou grotesku, která se jmenovala Přijeli k nám z Vídně. A zapojil jsem do toho celý hoštice. Celý hoštice mě v tom hráli. A byla to taková komedie, že v nedělní ráno všichni jdou do kostela a takhle běží hostinská s telegramem té rodině, že je přijede návštěva z Vídně k ním. Tak oni všeho nechají, letí domů a všechno schovají. Udělají bordel takový, jako opravdu, jak, z doby za Jana Cimbury, že jo, tak byli po, postrojený ve starých hadrech a tak dále. Ve se jim pomáhala všichni. A to bylo na muziku radecký pochod. A bylo tak jako potočení, lehce. A vstřih a vělo fáro do vsi, dámy s kloboukama, na krásným modrém Dunají, a jako jeli do toho statku. No a pochopitelně, že se postupem všechny ty e, kamufláže prozradili a Vídeňáci se urazili a volili jo. Třeba ta dívenka, která je v kroji, jako vítala chlebem a solí, měla digitální hodinky. <laughs> a tím to začalo, končilo to, já nevím, Takže, tak to byl můj první film. A ten y, jako někdy potom běžel? Někdy? Ne, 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 to bylo, ne to bylo na šestnáctku. Hmm. A pak jsem se dozvěděl, že ho, že ho, někdo ukradl. Prostě ztratil se. Hmm. Vůbec nevím, proč a kde. No a v druhém ročníku jsem točil další takovou vesnickou, jmenovala se to Babička. Ne odbožený němcový, ale mojí babičku hrála paní Nataša Golová ještě. A jela navštívit e, svoji vnučku v Danou, e, která se zrovna se svým manželem hádala. Ale před babičkou hráli, že jsou milující pár. Zase, tak tak. Takže to bylo úžasná, byla úžasná práce. Ta paní Golová, Jirka, paní Golová, tamhle máte svoji šatnu, je tam teploučku, máte tam chlebíčky, máte tam kafe, čaj, cigarety, všechno. Je, ne, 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 pane režisére, jsem tady od toho, abych byla po ruce, když si vzpomenete, já, já, tam pošlu asistenta k vám nahoru. Ne, pane režisére, já tady, jestli můžu sedět, budu tady takhle sedět vedle vás. Úžasná, úžasná. Ale oni byli všechny tyhle ty dámy, starý, se kterým jsem pracoval. I, i, jako uh, muži, jako třeba pan Salač a další, další. No, radost, obrovská radost, obrovská profesionalita. A pokora. A pokora. Což trošičku vymizelo. No to ano. Hm. Malinko víc. Ano. No, přič, příští rok 2022, to bude 40 let, co si začal točit slunce, seno, jahody? Ano. Ne. Co jsem začal točit, Botu? Eh, to Mm -hmm. Botumenem Melichardt jsme točili na podzim v roce 82 mm -hmm. a hned na jaře 83 se začaly přípravy práce na slunce jahody. a já když jsem dělal tenkrát konkurs na ty studentíky tam, na ty školáky tak mě na roli Lamkový, ty mondény s těma tříbrnýma hroměcema, tak mě tam uh, zbyly tři holky Šikovný. Vyhrála to teda ta Lamková, tu Lamkovou teda to Milada Štíbrová, která byla skvělá. A když jsem potom se zamýšlel nad obsazením Blaženy a Miluny, to říká, že já žádný konkurs dělat nemusím. Teď já je mám z Loňska, ještě ty holky. Veroniku Kánskou a, a Petru Pišovou, tak jsem jim zavolal řekl, holky, nevyšlo to na podzim, tak teď mám pro vás hlavní role v těch filmech. Takže hráli Milunu a Blaženu. Ale tam hrála už i malý Jirka Šotola. A že? tam hrá i malý Jirka Šotola, který taky hrá toho Honzíka v tom v botě Mene Melichar, to je on. Mm -hmm. No a uh, Bota Mene Melichar je fenomén, stejně jako Slunce Seno. Čili za dva roky to bude 40 let od Slunce Seno jahody, který ten film neměl nikdo vidět, údajně na ně nikdo neměl chodit. Ano, ano, no, ještě no. A dneska není nikdo, kdo by ho neznal. Postupně i ty další dva díly. Ty jsi z toho v prvního filmu musel díky tehdejším soudruhům vystřihnout 10 minut. Ano. Kde skončilo těch 10 minut a co v nich bylo? Protože to jsme se nikdy nedozvěděli. Hele, takhle to řeknu. Samozřejmě, že tenkrát ta cenzura byla velice taková nevyspytatelná. Hmm. Tam třeba je scéna, kdy Lužičková jde do kostela, pozdě už začala mše, říká Škopkovi, vem si tamhle, buchty jsou v kredenci a tak dále a tak. A jdu dát tetínkovi jako na mši, zaplatit faráři a letí do toho kostela na poslední chvíli. A už je slyšet z kostela zpěv a varány. Mm -hmm. A já jsem si říkal, jakou já tam dám písničku, abych nenarazil protože já jsem léta ministroval u nás v Léta jsem hrál v kostele na Varhany našim, našim, BBC členkám. Naši. <laughs> Kelišová konopnice, moje babička a tak dále. Takže teďka jsem přemýšlel, přemýšlel a říkal ano. Já tam dám zbor poutníků z opery Bedřicha Smetany Čertová stěna. Matičku boží obětuj. Ta písnička časem velice z Lidověla hrála se v kostele normálně jako e, buď mariánská vložka nebo jako tohleto. Tak jsme to naspívali, zase to nahrál, babky zpívali, hoštický a tak dále. A na té schválovačce tam se jeden pan profesor, takový a říká, poslyš, soudruh režisére, co to tam ty ženy zpívají v tom kostele za tu píseň? Je, to je Smetanová, uh, e, nevěsta, zbor poutníků. Ze třetího dějství. A on říká: A proč si tam nedal? Tisíckrát pozdravujeme. To je echt kostelní písnička. No prostě to si neodhad. To si prostě nešel odhadnout. No. Tam byl velký boj. Báby v Kravině zpívají, tancují, tancují, vykrucají. A vchází Jirá s pionírama a zpívají pioníři, pioníři, malovaný děti. No co ten soudruh od soudruha Millera? Nebudu jmenovat, protože to není to nevím vůbec. <laughs> tak ten se mohl zbláznit, ten na mě řval, jak jsem si mohl dovolit tam dát tuhle tu písničku. Pioníři, pioníři, malovaní děti. Já na ně koukal jako Jožo na internet, co to říká. <laughs> Úplně se viděl, jak on takhle vyskakuje, krupě potu na těle, ten brunáty, to, byly na mrtvici. A já říkám, já vůbec nevím, jako co. To je píseň československých leců v Anglii a ty ten soudruhu nebudeš tohle to zatávat. <laughs> a že mi to nikdo neřekl, tohle to, co mi tady říkáte. Protože všude, na všech školách, se tahle písnička zpívala ano, při vyučování, na všech školních výletech, na všech pionických táborech, a vy mi jako řeknete tohleto. Když jste četli scénář, tak to tam je napsané, tak se mě mohli upozornit. No tak to se zalek, protože bylo vidět asi, že ten scénář nečet. No to no, bylo to strašný. To byla hrozná bitva, hrozný boj a byly tam další věci. Musím říct, že tam byla třeba scéna na faře, kdy ten farář říká bábám, že musíme hřích odhalovat, odhalovati, jemu čeliti a jeho likvidovati. Hmm. A jedna bába hluchá se nakonec říká, co to? A ten říká, že musíme likvidovat. Tyu. Koho chceš likvidovat v dnešní sociacické společnosti? Soudru režisére. Už to ličilo ben. Spousta věcí teda opravdu takovýhle. No a nakonec to dopadlo tak, že tam nějaký ty soudruzy, a někteří byli i jakože do té doby kamarádi, eh, navrhovali, abych byl potrestán aspoň pětiletým eh, zákazem natáčení. Nebo mě to je jedno, mě film neživí, jsem říkal, já půjdu domů, já jsem z myslivecký rodiny, budu sát tromky v lese, v klidu, v pohodě, na zdravém vzduchu, nebo se za někým rozčilovat, naschledanou a odešel jsem, no to jsem si dovolil. <laughs> za mnou vyletěl říká, ředitel Plaký a říká, počkej, počkej, tohle, to nemůže jebat, to ne. No to takhle neber, já jak to nemůžu, bylo? to takhle tak dáme ten soudruh. Takže jako to, no tak mě ukecá, já jsem se vrátil. <laughs> a za pět let na to, když jsme dělali slunce, se, to, to, byla další barandovská schůze. A oni jsem pojď sem, pojď nám vypadla z dramaturgického plánu komedie, my tam nemáme žádnou komedii, prosím tě, natoč něco, jako byly ty slunce se na je, pan, no, a zase mě z toho půlku vystříháte. Jako z toho Ne, nic se stříhat nebude, už je trojka, A opravdu rukou dáním, mně slíbil, že ne, a z toho filmu, Slunce, jsem a pár facek jsem nemusel vytříhnout ani okínko. No a ty některé scény, které byly, měly by v těch jahodách, dal do těch dalších? A no, oni prostě, to se ztratilo ten materiál, se zlikvidovalo, ty, ty, vy, ty vytříhané věci. A takže já jsem je znovu natočil já jsem znovu některé scény natočil, Třeba i tuhle tu scénu s těma s tou hluchou bábou, ano, tak to byli. tam je, tak jsem znova natočil, ale oni si to nepamatovali, já si A už byla ta Berec Rojka, tak už to bylo všecko fajn. Kdyby všechny ty záběry, které se musel vyházet, oželel, tak tam je jeden, se kterým se do dneška nemůžu smířit. To se stal zádrak. Tam byla scéna, jak ta babka paní Červená v posteli se hádá s kohoutem, který seděl na té pelesti. A toho kohouta osvítila nebesa nebo co a on komunikoval s tou babkou, ale takovým stylem, že my všichni za tu kameru se drželi na pusu, aby jsme se nesmáli, protože se přijímal kontaktní zvuk. zvuk. A ta paní červená to rozjela takovou prostě improvizaci s jinkou. No to bylo neuvěřitelný. Jak ten jí odpovídal, tak hovala krkání, křičel, tak... Úžasný. Úžasný. <coughs> Bohužel mě ten soudruh, tenhle ten pioníři, pioníři milovaný děti, mě řekl, že jsem urazil, že nejenom, že urážím ty starý lidi, ale že z nich dělám ještě čarodejnice a já nezo a, a debily a tak dále, jsem se vytřínul, no. Ale to se nedá na to znova, protože to byl opravdu jako zásah kde zhora, ten kohout hrál jak... Jak kdyby to měl zaplacen. Partysu. V prvním díle byla Erna Červená, ale pak už zemřela a přišla Valerie Kaplanová. Ano. ano, což byla věc Makropulos, že jo? to byla dáma, který vlastně si nevěděl, kolik je let. Ano. Ano. Jaká byla? Já jsem Val Valerie Kaplanovou měl ve svém třetím filmu, který jsem natočil. To bylo historické drámo, který se jmenovalo Poklad hraběte Šamare s Blankou Bohdanovou, s panem Cupákem a, a, a pa Pavlem Pípalem. A, a Petrem Svobodou a tak dále. A tu starou chůvu, tu jsem požádal paní Kaplanovou, jestli by nezahrála tu starou, jak tam potom taky umře. A pak, když jsem říkal, tak já nemám paní, paní Červenou, tak jsem si vzpomněl na, tak jsem si vzpomněl na paní je, Kaplanovou. Kaplanovou. a přijeli jsme do studia a paní Kaplanová, která pochopitelně znala slunce to na jahody, seděla v posteli, měla zuby v tašce, šátek, tohleto a, a, a už to bylo. On to vlastně nikdo nepozná. Ne, vůbec to že ty lidi neznají, protože ano, ano, tam je záměna. Tato. Byla bezvaná Valerie Kaplanová, a to bychom tady mohli vyprávět hodiny a hodiny, protože to bylo neuvěřitelné. Ta byla neuvěřitelná. Byla i ta Erna červená, teda to bylo. taky éro. To byla vlastně manželka zakladatele Kabaletu, Kabaretu Červená 7, ano. Který byl tady nedaleko, daleko, že jo, vlastně na. Ano, na ano, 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 ano. Já jsem k ní docházel, ona bydlela na na tom, na kampě, kde jsme ní tam se tam bavili. A byla, byla rozkošená dáma, i ta její sestra, to tam bydlela s ní. Takže to byly takové hrozně fajn dámy. Ale ona měla památová a ona tam hraje babičku IQ rovná se VC v tom filmu, ale pravý opak byl pravdou. Ona byla neuvěřitelně vzdělaná, chytrá. Ona si dopisovala s československým rozhlasem tenkrát, památníkem národního písemnictví a tak dále. Všechno to měla malíčku. Že u nich na kampě se scházela veškerá tehdejší ta bohéma. Mm -hmm. Ona byla velká kamarádka s Olgou Šanflugovou a tak dále, tak dále. Dokonce mě dávala, já blbec, dávala její deníky, abych si je vzal, že mě je daruje a další, další věci. A mi to tak blbý, že už pokrádám stařenko. Já říkám, ne, já tak velkou umřu, já pan no, vy, jo, vy, vy, jo, vy tady všechny přežijete, no. Ne, že si, ne, ze svý falešní skromnosti. Ne, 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 no, tak to ně přišel, no. Jaký by měli cenu dnes? Tam si pamatuju, jestli můžu. No, ty... tam jsem včet, tak jak jsem to odevřel, ona, paní Olga Šajnflugová, hrála na Národním divadle někdy v 30. letech, nebo když už si to nepamatuju přesně, hrála Anu Kareninu. Mm. A tam je scéna, potom měla ložnice, tam spí její synáček a uplacený sluha jí dovolil, aby to manžel nevěděl, Karenin, navštívit, vidět aspoň svého spícího synáčka a tak dále. A ona říká, tam psáno, orchestr hrál potichu, po tklivé melodie. Já jsem šela v slzách ke kolébce, kde spal můj synáček, tak tam tak nad ním niju A najednou to dítě se posadil a říká, paní herečko, já jsem se postral. A bylo po tragédii, bylo po tragédii, šla opona a hotová, lidi se mohli zbládnit, co bylo, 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 bylo tak i takové věci se dělou, i na Národním divadle. Manželka Karla Čapka, takhle. Ano. Takhle to taky neustále. No. <laughs> ty jsi, ty jsi si ve slunci senu si chtěl udělat dobrý skutek a pak jsi si docela naběhl. Ty jsi tady zmínil Jiřinu Jiráskovou. Ano. Dejí pámbu nebe. Nicméně v té době, když si začal točit Slunce Sena, tak on měla, ona měla jakýsi distanc. Ano. A přesto, že jste se znali, protože jste bydleli kousek vedle sebe a měl si úctu panu Podskalskému, jak vím. Ano, obrovskou. Tak si obsadil ano. takovým fíglem. No jistě, ta Helena, teda Jiřina, Jiřina Jirásková e, měla jakože zaracha. Sváděla to na komunistickou stranu Československa a já jsem, já jsem, dělal ještě asistenta podskalskému, e, to byly křtiny a reví na a já něco všecko. Ona, a tak jsem mi tam nasrkal a jsem dělal obsazení jako panu režisérovi. Potom ještě hrála u Karla Kachyni, sestřičky a ještě v nějakém filmu. A když já jsem si ji obsadil právě jako do učitelky Hubičkový, tak jsem mi zavolal ředitel a říkal, Zdenku, dost. Dost bylo Jiráskový. Ta dáma jako... Já jsem věděl, že byla, to mi sama řekla, že byla v Kanu, jo, klub. Angažovaných na ale vůbec jsem to nějak neřešil. A přikázal jsem Jiřinu, je to smutný, ale dostal jsem zadacha, nesmíte hrát. A ona plakala, držela mě okolo krku, já se nejsem ničeho vědom, a co jsem spáchal. To je hrozný B a C, je pak dach se zeptejte Jiřiny Švorcovi, když je to vaše kolegyně z divadla, tak si zeptejte na to. Nech to nechtěla, tak se tak jdu já. A došel jsem na svaz dramatických umělců, které mu šéfovala Jiřina Švorcová. A říkám jí, paní Švorcová, jdu rovnou ke kováři, nebudu chodit po kováříčkách, já jdu k vám. A teď to říkám, a ona se tak usmála, tak se popřela a říkala, ale Zdenku, od nás Jiřína žádný zarach, zar zar zaracha nemá. Jo, pak tak od koho? Ona říká, no, takhle jí oplácejí známí, jak kterým ona se chovala, tak jak oni se chovají k ní teďko. Já jsem úplně musel koukat, říkal jsem si to přesvěděl. No a pak teda postupem času, když Jiřinka dostala uh, post No ale ředitele... tam, promiň, ty jsi tam dosadil fítlem. Já jsem tam dosadil, ano, pod vodem. Já jsem požádal Lačku Kozderkovou a řekl jsem jí to, si, že tu tu připravíme. Takže Lačka byla schválená samozřejmě a začali jsme točit. A asi za týden na to volám řediteli Plachem. Říkal jsem, jsou tu řediteli Průšvih. Říkal co pak? Já nevím, co mám dělat, protože Lačka Kotrková onemocněla. A my točíme, a já nemám do role uh, učitelky hubičkové nikoho. A on říká, Ježíš Marian, no tak se podívej po ostatních herečkách. A pak jsou prázdniny. Já jsem volal, tam ty herečce, pravda to nebyla, tam ty herečce, tam ty jsou na Balatonu, ty jsou ve Varneminde, jo, ty jsou tato. a já vůbec nevím, jo, oni jsou ty prázdniny, no to je strašný, co budeme dělat. Já bych věděl, tady 10 km od Hoši z Malenicích sedí Jirásková na zahradě a mlátí tam krtky lopatou, takže jako se je klid... On říká, ježiš, tady je rázková zatracená, to je strašný a co, co s tím uděláme, no já... Vále, tam toho moc nemá, viď? Já pan, ne, tam dvakrát zaspívá ve a jednou jde po je všechno. A, a trnky, brnky, trnky, brnky, to je všechno. A tak je to hraje. Vysílá mě v okolo kroku s Denečku Miláčku, do smrti ti to nezapomene. No a nezapomněla. Co nezapomněla, se pak stalo? No, no. tak to už nemá cenu. O mrtvých jen dobře, jak se říká. No já to jenom ry e, rychle si řeknu, se stala ředitelkou divadla na Vinohradech, jak kamarádila s blekovou Templovou, americkou velvyslankyní a tak dále a další a další bonusy a s Havlem a and, and company, no tak prostě vyrostla Jiřínka. Vyrostla a e, za svý, za svý e, účinkování ve sluncích se styděla. <totví vous> <totivít> mm -hmm. To můžu klidně říct, jeden herec, který uváděl um, pořád jako filmové úsměvy, tak mě říká, pane troška, potkali jsme se náhodou na Věnohradské, říká, co pak se proved? No pak, co jsem měl provést? No a ty mě říká to, že Jiřina Jirásková do toho pořadu nechtěla, aby tam byla zmínka o, o sluncích senách. tak to je její rozhodnutí, to, za to, řešit nebudu. A pak byla nějaká akce, myslím, že to byl Febiofest, byla taková, byla taková jako recepce, v, uh, v Hale Národního muzea a já jsem šel s herečkou Hankou Číškovou, jsme šli nahoru po schodech a před náma šla jedna Jirácková s Alexem s Markem. A Hanna je taky takový zobák jo, český, jako já, a říká: A tady jde před náma uh, herečka, která se styděla za to, že hrála ve filmu Slunce seno. A Ta je. Ta zůstala s takhle fotočila z toho čtvrtého nebo pátého schodu nad náma a říká: Tak já vám něco řeknu co já jsem sehrála rolí na divadle, v televizi, ve filmu, ale všichni si mě pamatují jako učitelku Hubičkovou. Já přijdu k Řezníkovi, říkají, jak jste se nám líbila v tom okni, jak zpíváte. Já přijdu k Holičce, tam mě řekli to samý, jako kdyby nenatočila nebo neudělala nikdy nic jiného. A přitom to byl kompars, ona řekla takhle, jo. Ale. Je ne, Jirinko, tady vidíte, že není malých rolí. Hmm. Není malých rolí a, a vy jste tam tak zazářila, že si vás všichni budu pamatovat na věky a pamatuju. No jo, no tak jako... A než odešla, tak se tě omluvila? Ano, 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 ano. To musím říct tak mu dobru. Asi tak tři neděle před smrtí mi zavolala a říká, ahoj, den, den dojepa. Dobrý večer, řínko Hele, já, já vím, já jsem ti ublížila. Normálně si nasypala popel na hlavu. Říkala, že se mě moc omlouvá. Řekla, že je No mm -hmm. a, <laughs> a, že teda opravdu, a že se, že měla velikou radost, že v tom hrála, že jako i lidi e, děkujou děkují za to a poznávají, e, nebo když potkávají, takže jí to říkají. A, a tak já bych se nezlobila za, asi za 14 dní na to umřela. Mm -hmm. Takže odpuštěno. Co vím, tak jsi byl taky jediná spolu s Jiřím Strachem, známá osobnost, která se s Jiřinou Jiránskovou v Malenicích při pohřbu rozloučila. Není to zvláštní? No tak jako já v té vesnici v Malenicích mám kus rodiny. V hmm. Posklavském jsem chodil do vily ještě se střenice pana Zdeňka, Jindříška, my jsme byli výborní kamarádi, jsme hráli spolu v kostele na Varhany a ona byla účastná, to byla stará slečna, paní Jindříška a takže jsem tam docházel, tím pádem jsem se jako seznámil s režisérem Podskalským a, a s Jiřinou taky, ale oni se ty dámy rádu, rádu neměli. Mm -hmm. Ta jí nemohla přijít na, na jméno týndříška, to se s ní opovrhovala, že to bylo. No tak to je jedno. Ale jako tak, to by bylo blbý, kdybych jako tam já teda skoro, skoro na půl maliničák, tam nepřijel na pohřeb, no to jsme spolu. Bylo Byla no strašlivá zima. zima. ale děsivá teda. To byl úplně krůt, jak říká Burjá v tom filmu. No a my jsme to pojali velice. Můžu to říct? Musíš. <laughs> jak si ty lidi vydaví. A ten kostel Malínský není až tak velký, tak se tam narvali ty lidi. A my, protože jsme se tam jako nevešli, tak jsme utekli do kulturáku a tam jsme popili grok. Na její zdraví samozřejmě, jak jinak, na nebesích. A, a, tohleto, a byli tam i muzikanti. Tak jsme se tam rozehráli, a když potom dostali echo, že už bude končit tohleto, tak jsme se s tím vrátili jako k hotelu a, a dokonali, dokonali jsme teda rozloučení s Nebožkou. No, mě jenom zarazilo, že z mnohých osobností, které byly kolem ní celý život, nepřijel nikdo a přijel zde něk troška a Jiří Strach, pochopitelně. A... Pořád jezdí do Hoštic, zájezdy autobusů a lidi, je chtějí vidět, kde bydleli Škopkovi, Konopníkovi Ježiš. a podobně. Já, když jdu k tetě, která bydlí v dolním konci vsi, tak musím mít buď brzy ráno, anebo pozdě večer. Protože když jdu přes den, tak tam nedojdu k té tetě. Já se začnu počít s jedněma lidma tady, podepisu, tam běží druhý, třetí, pátý, desátý. No a pak je taková obrovská, jako to nevíš, jestli je revoluce nebo co. <laughs> A já s nimi mám vsi a ukazuju jim, kde se co točilo. Když byla Kelišová na, na živu ještě, tak to dělala ona. Ta byla blažená. Oni byli úplně hotoví, že vidí tu živou Kelišovou, kterou znají z toho filmu a že je i taková jako, jako i ve skutečnosti. A ona nás s chodila a říká, a tady jsem zlobila pana režiséra, tady jako tohle a tak. Takže to bylo takový hrozně příjemný. Potom to tam dělali jiný hoštický rodáci, a i paní paní Pilátová, konopnice, filmová, ale ta jako to moc dělat nechtěla, ta, byla taková, ta se spíš před těma lidmi No ale ta Kelišová, ta, to byla hvězda, ta se tam ráda, ráda před, předváděla a, a tak. No. Takže si nemusel nic točit, jak jsem říkal na začátku, jenom si zaznamenal děj v Hoštěcích, a... tak jak se tam žilo a žije možná dodnes. Já jsem si vzpomínal na to, co jsem zažil, na to, co se, co se tam stalo v Ošticích a ve okolí. Dal jsem to dohromady a bylo to. Taky moje maminka, když si přečetla scénář, položila brýle na stůl, no, taky si tam u nás všechno psal, nebusel. Ty se v tom poznala, že jo? to byla naše rodina. Táto by nohy, já chlastal furt pivo, já s bráchou, my jsme byli ten Jiříček. Ten, který musel jíst ty králíky děsivý, ty všude byly. Protože všichni měli záhumenky, všichni měli sady, zahrady. Krá, tráva narostla krásná a teď ji Tak se sušila trá, sena, sušili se otavy. No a, a všude se teda jako chovali ty králíci. Takže to bylo strašné. Já to myslím vždycky do díny, jak jsem říkal. Takže u nás to jedlo otec, děda a tak dále. Tak to červené maso, srnčí. Mm bažanči zajíce, tam mi to nechutnalo, nechutnalo, A tak, aby byl nějaký maso, babičky usoudili, že budeme jíst ty králíky. V pátek to teda byl králíky, králík, teda, nebo dva králíci se zabili na, na, sobotu, na neděli. To vydrželo do pondělka, v úterý se zabil další, ten vydržel do čtvrtka a v pátek dělal Ford Furt dokola. Ford byl ten horábec, to bylo strašné. A přiznám jsem vám k věci, hlava se dávala vyvařit do polívky. A pak se vytáhla, dala to na ten talíř, takhle opřená těma zubama o ten porcelán, že jo? No a děda a všichni babičky obírali ty líčka a jazyk a mozeček a tak. Já jsem vždycky letěl na zahradu, byl do, do jasmínu tam. Ale nakonec, nakonec to dopadlo tak, odříkávanýho největší Dneska mám králíky strašně moc mm rád -hmm. a když ji dostanu hlavy, tak si je uvařím, mám polívku, dám si je na to a takhle pomalonku si vychutnávám to masíčko z těch hlav. Mm -hmm. Tak vzpomínáš na dětství. Zdeňku, kdyby dnes žili všichni herci a neherci z tvých sluncí sen, kdyby si je všechny pozval do hoštice a natočil znova tu trilogii, určitě by byla už jiná. No samozřejmě, ten život se strašně rychle mění a zvlášť po té revoluci ten život dostal úplně jiný šmrn za spát. Takže dneska to je úplně... My jsme si to uvědomili, když jsme točili babovřesky. Prostě nesoupíš dvakrát do stejné řeky a je to pravda veliká. Protože když jsme schláněli tam po těch vsích nějaké informace, tak ať přijeli na jakoukoliv ves, tak tam nikdo není dospělí jsou v, práci, děti jsou ve škole a důchodci sedí doma u televize a koukají na ty seriály. Takže zavřeli prodejny, pošty a podobně. No ale to bylo ještě tenkrát, jako jo, to všechno, ano, jsou zavřeny pošty, jsou zavřeny jednoty. Takže tam, my jsme kolikrát zvonili na, zvonky a se pro já nevím, z třetího, čtvrtého baráku někdo vysačil hlavu. Takže se ptali na nějakou cestu, kam se jede, kudy se tam dostaneme takže to je úplně o něčem jiným. Taky nějaká, nějaká úžasná kritička napsala, že mám, tam nemám žádný kompardy, tam žádný nejsou ty kompardy točí na té vesnici. Tam projde jenom ani psy, ani kočky, ani já slepice, husy, co dřív bývalo normálně, že? tak prostě nařízení nesměly být tyhle ty zvířata na, na vsi. No, tak jedí všichni poslechli jenom kelišováné. Tam měla své slepice a, a hotovo, tady vyhnala vždycky ven a tam bych, lítali po ulici. No a když jí potom nějaký auto, nějakou slepici přijelo, tak proklínala šoféra do pátého kolena. No nic, no. Ale e, jako je to jiný. Ten život je úplně jiný dneska. Musíme se e, určitě zmínit o Heleně Růžičkové. Příští rok to bude 18 let, kdy odešla. A vy jste díky sluncím senům se potkali s přátelili a byli jste nerozlučnými přáteli. Ano. 30 let. Jak na ní vzpomínáš a koukáš dneska s odstupem? Ale jo, tak Helenka, tak to byl fenomén, že jo, to bylo, to bylo, to, bylo tornádolů. <laughs> to byla ženská, která co na srdci to na jazyku a s nikým se nemazala. Ta poslala do Brusele <laughs> <laughs> ministra i zedníka, jí to bylo úplně jedno. To bylo úplně jedno. Ale musím říct, že opravdu ta Helena, to byl, ta si na nic nehrála. To byl rizý člověk, čistý. Tady, když, tě, když se tohle to tak je poslala tam taky. A, a 20. Ale ona, když si o tom přemýšlela, tak ona měla pravdu. Kolikrát se stalo, že se nějaká dáma už urazila a pak přišla po nějakém čase a říká, hele, já se jdu Vy jste měla pravdu. Já jsem opravdu kráva. <laughs> a teď si to tak rozebírali a tak dále. Takže ta Helenka v tomto byla naprosto teda úžasná. Po její smrti a potom párkrát se objevily jakési články, možná i reportáže o tom, že měl vzniknout čtvrtý díl Slunce seno u Foni a že zatím, že nevznikl, kromě jiného, mohla i ona, že odmítla v tom Ne, rádi. to je naprostá krabina. To bylo tím, že teda jsme tak jako si hráli s myšlenkou, e, že bychom natočili Slunce seno u Foni, který byl postavený na paní Kaplanových. Prostě babka v posteli a No začalo to, to jsem mě úplně v to viděl barevný, široko Pohled do vesmíru a najednou letí takový podivný, jako vespírný těleso, obrovský jako talíř, jak to známe z těch amerických filmů, že jo, zastaví a najednou se z toho jako odpoutá takový malý, malý talířek a letí sám a doletí v noci do hoštic, přistane na Sosnovci a zrovna ho vidí Kelišová, Teda ty odskočila uh, v noci na dvůr. A říká, je, Žišmary, a tam zase hoří, to jsem hovedal, a já si budu držet hubu, abych si doměla hostu jako v prvním díle. Jo. Tak Takhle by to mělo začít. No tam jsou dva mužičkové, marťánci zelený s těma má. No dostali se, dostali se přes humna a sad ke škopkům, prolezli dolou a ty koukají a na dvoře, koráb, postel, s dešníkem a tam prostě kosmonautka, babka. No, takže, e, pochopitelně se s ní seznámili, zkamarádili a dělají ty největší voloviny, které jako můžou udělat. E, celá rodina Škopkov i, i prostě všichni lidi potom věci jsou to úplně hotoví, protože oni vyměšili neuvěřitelný bykárny. No a končilo to tím, že nakonec potom Marťánci odjíždějí zpátky do galaxie, a berou si jako vzorek lidství, člověčenství mábu v posteli. No, no, tak k tomu nedošlo. Nedošlo k tomu, k tomu úplně z jiného důvodu. Prostě natoči, natočili jsme uh, ty, tu erotiku a zakrátko na to umřel Mirek Zounar. První umřel Tříska, standa Tříska, Škopek. Pak Mirek Zounar. Potom umřeli ty babky, začaly umírat okolo pana Faráře. Pak umřela Kelišová, pak umřel doktor Kája. Hmm. A kdyby tam nebyly tyhle, tyhle ty Jirka Růžička. Jirka Růžička samozřejmě a, a, a já nevím, ve všechno, tak to už by to nemělo cenu. Bez těchto těch figurek by to už nebylo ono. No a na příští rok je to 20 let, co si začal točit Kameňák, Do té doby něco nevýdaného. Film postavený na vtipech, anekdotách. v týdně nad Voltavou, těsně po povodních. A ten ten film, nebo tři, ty tři filmy, které jsou tvoje, protože ty poslední dva nebo tři nejsou, tak zrajou jako víno. Taky jsi si s tím užil, co? Za jedno, ale za druhý je těší, že třeba zrovna nedávno v nějaký zelenině mě jedna paní se na mě otočila a říká, byste, jak ona to řekla, věštec. Vy jste věštec, mě řekla, jako jak to. Protože v tom filmu, jak ta bába říká, ptá se, kolik stojí ty rajčata. A Ružičková říká 74. A ona říká, a to si je srdčí do Brusele. A ona říká, nemůžu, tam už mám papriky za 96. A vy se dneska, dneska podíváte, by jsme byli rádi, kdyby ty rajčata stály 74. Kameňák 2 byl taky poslední film Heleny Ružičkový, úplně poslední role. Ano. Ano, ano. Který z těch třech dílů máš nejradši? Ježíš, já nevím. Já už jsem je dlouho neviděl, já chci říct, že já se na své filmy vůbec nedívám. Jestli jsem viděl nějaký filmy dvakrát, tak to byla jednou Botamenem Richard, kdysi před asi deseti lety, protože jsem byl na nějakém festivalu a seděl jsem v prostřed řady toho, toho kina, tak jsem nemohl odejít. Nicméně to byl úžasný, protože jsem sledoval sledoval reakci těch dětí a ten film, který je starý tak, jak je starý, tak pořád teda jako ty děti, ty dospělí bere. Pak jsem viděl znova na plátně andělskou tvář. toho filmu si velice cením a myslím si, že to je moje nejlepší filmařina. A pak jsem viděl ještě, myslím, jednou, co to bylo. Čertová nevěsta. Hmm. Taky na nějakém takovém promítání. Taky to bude deset let, kdy se začal točit Babovřesky, příští rok. Ty to máš vždycky po těch taky, no, letech. To, to takhle letí strašně. Teď těch. nám umřela paní Altmanová. Paní já jsem s ním v úterý mluvil a ona v sobotu umřela. Uh -huh. To byl bezvadná. Janinka. Uh -huh. uh, měly být Babovřesky jakýmsi pokračováním Sluncí sluny? Ne, vůbec ne. Vůbec jsem na to nemyslel. To mělo být zase… Ty vznikly úplně, přáteli milí, já vám to řeknu, v rychlosti. <laughs> Já jsem dostal kdysi dopis od nějakého pána, pana Draganovského ze Slovenska. A ten mě píše, pán troška, větě, u nás se stala takováto věc. Zomřel starý pán Farár. A babky jako čekali, že přijde nějaký nový, takový opravdu důstojný pán a on přijel mladý sportovec v džínách, v triku a ještě se jmenoval Petr Šousta. Ty báby to nemohli vydechat, vůbec byli úplně na mrtvici v šoku. A já jsem říkal, tohle to je úplně námět pod pana trošku. Tak se vám to jako nějak sepsat, co tady, co se to... Tak to poslal. A já jsem dostrčil do, to do šupleté, poděkoval jsem mu a tam to leželo asi tři roky. Mm -hmm. A papír říkala paní Voláková, producentka, říká, Dendo, nám tady sešel z jednoho filmu, protože pan režisér nedodal včas e, slíbený scénář a nám tady zbyly peníze. Nemáš nějakou věc takovou srandovní, něco, něco jako byly ty komedie ze Snice? Já jsem si vzpomněl na, na, na tenhle ten e, námět pana Draganovského s farářem tohoto jména. Tak jsme na to sedli s Markem, napsali jsme scénář a natočilo se to. Nedávno zrovna mě nějaká kolegyně poslala nějaký pan kritik, který když začal v pouštět jako zase v televizi, Babovřesky napsal, že diváci odmítli tento film, ale už nenapsal, a co si myslím, že to je základní teda, e, chyba profesionálního přístupu k věci, ať je to jak Že když jsme ten film natočili, tak byl divácky nejúspěšnější ze všech filmů promítaných toho roku u nás. Včetně amerických. Mm. Že jo. Už jenom za první víkend uh, se píše, že to vidělo přes 140 tisíc diváků, ale ono to bylo přes 150. Oni nám tam, ty vstřícní kritici, mi, eh, nezapočítali těch 10 tisíc nebo 11 tisíc lidí, kteří to viděli před mm. jako jo. A najednou to vidělo strašné množství lidí. No a to se nelíbilo tam nahoře, tak vymysleli, Jo, a říkala mě paní, paní Voláková, producentka, no, den do to vypadá, že jste byli muset dojít pro český holva za divácky nejúspěšnější film. A já, pa, já se s tebou, Dano, vsadím, o co chceš. Že oni radši tu cenu zruší, než by jí dali troškovi. Tak stalo. No, tak to zrušili, že tato cena není podstatná. Mm -hmm. Tak oni do kina nechodí diváci, že? Takže já se jenom ptám, která cena by měla být podstatnější, když ne ta, která se počítá z prodaných lístků. A ne, co si tam ty house numera nahází jako kamarád kamarádovi, jo? Takže opravdu tu cenu zrušili. A vymysleli nějakou jinou, která se nechá úžasným způsobem jako eh, to <těk> <těk> Ale já vůbec neřeším tohle. Prostě já to dělám pro, pro lidi, ty lidi, když ten film znají a těší se jim a, a, baví se jim, no tak prostě moje práce je, je, je naplněná a hotová dáce. Jestli dostanu nějaký skleněný obsah nebo lva, nebo tohle, to, je úplně jedno. Stejně to, to, to. se na to práší, já jsem spousta cen takhle, co jsem dostal. Jenom za potu Melichárku bylo asi 18. Mm -hmm. Tak se to všechno vyházel. <laughs> protože, no, protože to, prostě to, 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 ne, to, ne. Takže jsem to vyházel, akorát ty křišťálové vázy, nějaký takový, takový tak krávoviny, něj, křišťálový, zbroušený, který nemám rád, tak to, matce, tak to budeme dávat na hrob, tyhle ty co? Ty si blbej na hrob, tam lidi ukradnou i sklenici v když tam dá. A ty tam dáš prošenou vázu, to No, tak teď, Mačička která učit taky na nebesích, tak jsme to prostě podstěhovali v krabicích náhodou na půdu. Babovřesky čtyři nebudou? Ne, no, ne, no, ne, no, ne. No, no. Bylo zajímavé, že ještě nedávno jedna ta, ta, ta mě říkala, my ještě držíme, Zdenečku, my držíme, ještě musíš s náma natočit další díl. A krátce na to zemřela Janinka Altmanová. Hmm. Jakou komedii by si rád natočil, kdyby si se do ní pustil? Z jak, jakou tématikou? Ježíš, tam bude, toho bude. Ne. Ale jeden pán nebudu jmenovat, aby mě to neukrad. Tady se dneska krade všecko. Takže mě poslal svoje dva romány který jsou půvabný, s lehkou takovou jako satirickou náplní a strašně se mi líbily. A ty bych natočil možná tyhle ty lety dva. Mm -hmm. Jeden se jmenuje... No, Málo to... <laughs> se ví, že Zdeněk Troška měl svého času velmi blízko ke slavné hvězdě Barbara Streisand. Ano, ano. Ty jsi s Barbrou Streisand v 80. letech chodil po tehdy neúplně utěšeným táboře a hledali jste exteriéry k filmu Jentl. Kdyby jenom po táboře. Potom to, se to točilo v Žadci, že jo? Jaká byla? Ano, Barbara Streisandová tady natáčela v roce 82 e, svůj film Jentl. Hmm. Tam fungovala i jako režizérka. Poprvé v životě stála za kameru jako režizérka a hrála hlavní roli. A bylo strašně zajímavý, že když mi jsem byl představen, bár to teda mě nějak kouká, a říkala, ah, vy jste strašně podobný Petinknovi, to je ten, co s ní hrá tu hlavní roli. But you have fine face, ale máte jako jemnější ksicht. A otáhla mě do svého karavanu a, je, je. a nechala mě nalíčit na Petinkina. Tady mě to přistřili, tady to přibarvili a nenakudali. A teď v mě do těch jeho hadrů, a to je kostýmu, a říkali, přiveďte Petinkina. A ten přišel a já mu říkal hello a viděl byl... sám, sám sebe, protože jsme byli strašně podobní. No a na to konto já jsem za ně dělal všechny těžké úkony, které on nechtěl. Jezdil jsem s koněm, jezdil jsem na koni. Takže kaskadér vlastně. Já jsem byl takový kaskadér. Já, který se těch koňů taky bál, stejně jako on, tak jsem dělal hrdinu slovanského. No ale měla Barbara díky tobě jednu takovou obscesi a to jsou věnečky. Ne, ne. Větrníky. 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 Jestli si pamatujete ty, ty původní větrníky, mm -hmm. když, tak tam byl krém karamelový. Někde je dodnes, když je dělají dobře. No, tak to musíš opravdu hledat. Karamelový krém a krém vanilkový. Dneska tam dávají ten puding hnusný, ten šaredný, to ne. A přiklopilo se to a tam byla ještě tak cukrová poleva na tom. A ona to ochutnala, protože jí se vozilo jídlo z Mnichova a z Vídně protože se tenkrát tady říkalo, že naše sepice jsou jedovaté. Takže tady, tady to tady nic. Ale ty větrníky říkala, tak to je taková dobrota, takovou jsme ani ve státech nemáme, říkala. Takže vždycky jako, vždycky jako na mě také mrkla. Mě tak... <laughs> a šel jsem zase ten k ty dva větrníky a teď jsem v tom rozbitým prostředí okolo synagogy v Žarci, vybydlený, nepřizpůsobivýma, abych byl korektní, tak uh, jsem vždycky jako mizel do nějakého takového vymláceného baráku nebo tohleto a, a furt jsme si byli jako na dohled. Tam jsem zalezl a ona koukala, až ta její uh, asistentka, ta Maria, taková šílená, ta ji furt hlídala, aby nechodila na slunce, aby nejedla, aby tohleto takhle, tak když nedávala pozor, tak ta Barbara za mnou utekla do toho rozbitého špinavého vymláceného domu prů, průjezu a tam také za těma vratama lidela ten krém. Říkala, je to je dobrý, ten karavata. A někdy snědla i ten vršek. Tak já jsem jako vyšel dřív a říkal jsem, Marian, kde je man mazel? Kde, oh, tady byla Japon, já ji nevidím, já potřebuji. Oh, oh. Když se začala lítat, já ji jako odvedl někam stranou a, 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 najednou koukám, tamhle, a už tam stále. Jako... Takže takhle jsme švindlovali, no. ale ona byla úžasná. Taky se vodní dostal, poslala mě asi po dvoje Vánoce mě poslala svoje desky, podepsané, ještě až LP, LPčka tenkrát. No a ještě něco jsem od něj nějaký suvenír. No. Ty jsi dělal i muzikál. Proč jsi udělal jeden s Jankem Ledeckým a další ne? No tam to bylo úplně tam, to bylo znouzecnost. Já se přitom, že já muzikály rád nemám. Opery ano, muzikály Opery ne. Opery mám rád, ale muzikál rád nemám. To je všechno nejen ve Vepředu stojí dva a zpívají a vzadu za něma je Spartakiáda, jo? Fitness. To ne, to na to je jako to... Ne. Ale... Teď už asi na žádný ne. Líbil se mi dva za celou tu dobu, tak to byl ze začátku 90. let, to byl Ježíš Kristus Superstar hmm. na pražském výstavišti v té pyramidě tenkrát. Ještě to bylo krásný. Udělal jsem to asi dvakrát nebo třikrát dokonce. A potom Filip Renč udělal... Na Příkopech, dneska Broadway, e, udělal Kleopatru mm. Michala e, Davida a to se mi taky strašně líbilo, tak ty dva muzikáře. jinak jako mm -mm. Ne. ale Ale já jsem se k tomu dostal jako slepý k houslím, protože se připravoval otevření Kalichu v roce 1999, no a e, tam došlo k nějaké neschodě s vedením a s, s inscenátory a Petr Pečený, který tam dělal, že jo, svoji práci, tak za mnou přišel, protože my jsme spolupracovali předtím na nějakém projektu, říká Zdenku, zachraň nás, zachraň nás. Protože, no tak jsem to vzdal po svém a mám z toho radost, protože i když to byl písnička, to bylo tam bylo asi 22 písniček, tak nakonec tenhle ten, ten písničkál se dočkal tady jenom asi 700 Reprise, Sedmset hmm. 700 reprýz, což je neuvěřitelný číslo. Takže pak už ne. Nikdy... No a pak mě nabízel Karel Svoboda, abych dělal, já nevím, ty jeho nějaké věci a, a, ten Michal David a ty... Já se dělám, to se ne, už ne, nechci. Takže jsi se vrhnul... A z Karlína, to Takže se vrhnul na operu? Opery, opery. Jak ve státní opeře, tak třeba na otáčivém hledišti? Ano, ano. To jsem dělal, v Budějovících jsem dělal, to už je taky 12 let. Já jsem dělal Čarostřelce, Klasicky. Takže tam opravdu jako teda, že to tak, jak to napsal ten kamer von Weber. A pak jsme to až přenesli na otáčí hřiště na, na Krumlov. A to vám musím říct takový form. Premiéra byla ve čtvrtek. V neděli po představení, že začneme zkoušet. Lilo. Lilo. Pondělí Lilo. Úterý Lilo. Ale jak? jak se stíží tou silnicí dolů, od Budějovic do, do, na křížovatku do města, to má řeka, tam takhle tekly proudy vody. Tak jsme si vzali gumáky, gumový, boty, deštníky a teď jsme si říkali, kdo bude kam jako chodit, jestli někdy přestane být pršet. Ve středu byla jako generálka Lilo. Takže tam opálili no, a seděli tam s těma deštníkama, pláštěnkama, prostě to bylo s něco. No a v té Belárii, v tom zámečku, tak tam seděl orchestr. Jsou tam kamery na dirigenta, tady jsou obrazovky na té točně a ty zpěváci vidí, že jim dává nástupy ten dirigent. Jako. Mm -hmm. Přišla premiéra, lilo do 6 hodin. V 6 hodin přestalo pršet, tak jsme zajásali, letěli jsme na, na otáčko, lopatama a košťatama jsme vymetali jako vodu a to, co, šili, co se dalo. A nepršelo, nepršelo. A v 21:30 mělo začít představení. Narváno bylo úplně plno vyprodáno. Teď se zhasly světla. <laughs> Už se nerozsvítili. Ono do nich nateklo. Udělal A to zkratovalo, jak do toho lilo těch pět dní, tak tam došlo k nějakému zkratu a bylo poptáka. Pan Derige, ten vůbec nebyl, prostě to Třich. A dokonce, teď lidi seděli, teď se čekalo, teď se ozvalo vážení diváci došlo k tady technické jaké chybě, pracujeme na odstranění. Po pěti minutách, jsou dlouhé těch pět minut je dlouhý. Přátelé, znovu se opakoval. Po deseti minutách už to ten ředitel nevydržel, tak tam vystoupil před ty lidi, zase to omlouval osobně a tak dále. No a pak, když uplynulo dalších deset, pět nebo deset už se nevydržel já. Tak jsem se běhl dolů a říkal jsem, vážení diváci, než se to tam spraví nahoře a než se to, to, to vysuší, tak dovolte, abych vám vyprávěl veselé přírody z natáčení. Tři čtvrtě hodiny jsem tam vyprávěl tyhle ty voloviny z natáčení slunce se na tak dále. Lidi řvali smíchy. A tam byly nějaký zájezdy z Rakouska, že to chtějí i brzec, že to chtějí přeložit. A to nejde i brzec. To A jestli chcete něco toho Deutsch hören, tak prosím. Štýhy lenách, ta Jo, tak no, se smáli, takže pochopitelně v srpnu noc, tichou noc, svatou noc. Takže to bylo, no, bohužel to se nenahodilo, tak jsme lidem řekli, že jestli tam chtějí zůstat teda, můžou, jestli ne, takže se jim vrátí peníze a že teda jako jedno pustíme z playbacku. Mm -hmm. No, takže jako byli svolní, tak, to, tak se to odehrálo s playbackem. No. Takové věci jsou. To je počasí, no. Nebo to si člověk asi neobjedná. Ne, nebo A nevymyslí. Ty jsi měl ale docela štěstí při natáčení na počasí. Jo, to jo, no. Nejhorší počasí při natáčení všech mých filmů byla Princezna Země na jedna. To bylo nejdeštivější léto od stvoření světa. <laughs> Lilo v jednom kuse v tom filmu jsou ne všechny dny sluneční, ale všechny momenty, kdy to slunce vykouklo z toho mraku. To bylo, my jsme to naskoušeli a čekali jsme. Ta scéna, jak Eliška běží e, s tím Jindřichem v lese na houby, tam na houbách, tohle, to, se točilo asi tři dny, nebo čtyři, protože Lilo, když tam přijeli, seděli jsme v tom autokárku, postavili jsme ty jízdu, ty koleje v tom lese a ty se čekalo. Čekalo se do pěti, pak jsme to zbalili, odjeli jsme domů. Druhý den to tež, třetí den to tež nemůžeš dělat nic. Já už jsem i tak stejně hodně, hodně scén, které byly napsané jako venku na palouk, na hrát a tak dále, jako přepisoval dovnitř, do, vnitř do že jo. Protože ta, ta světnice ve mlíně byla postavená tam přímo v té dekoraci. A potom to bylo takový, jako že pozor, pozor, vypadá to, že bude chvilinku díra mezi mraky, tak všichni tohleto, maskéři, kostýméři, všechno to. Tak připravte se, a nic. V mraky to zavřeli, tak se zase čekalo. No. Nakonec jsme to natočili, ale to natáčení se protáhlo o dva měsíce. Jenom díky tomu, že to léto bylo tenkrát tak hnusné. No, divák nic nepozná. Divák A to vám chci říct ještě jednu věc ze figli, protože film je jeden velký všivit. Ty všechny věci, které jsou v té místnosti vevnitř, jak tam jí a tak dále, nebo anebo Eliška, jak nahlíží, tak venku lilo tma jak v pytli u každého okna byl obrovský reflektor, který právě to slunce jakože dovnitř a ve zvuku se tam přidali ptáčkové a sepice a kohouti zvenka, že jo, a koza tam ječí a tak dále. by a ty máš pocit toho léta. Toho krásného <laughs> a tam tam Teď si vzal všem iluzi, že až každý teď uvidí tu pohádku, zřejmě ji uvidí se na Vánoce, tak všichni si na to vzpomenou. No ale ten mlejn, pokud vím, tak to byla kulisa. To byla kulisa. A tak dokonalá, že Jí málem někdo koupil? Ano, ten mlýn jsme tam postavili, protože ten nenašel od plzně až po chlumu Třeboně. Dva mlýny jsem našel, takový, jako který by šli, ale třeba měli eternitovou střechu, a, a nebo na dvoře měli prostě tu je, jako takový voloviny. <laughs> Takže to nešlo. Tak jsem říkal, potom paní producentce tenka, Hle, tak si postavíme kulisu. Podle toho, jak to chceme my, a tak jsme to postavili. To je tam naše to místo, postavil jsem to, postavili jsme to a natočilo se to. A když jsme natáčeli, tak tam, jela, tam vedla silnice, nebo vede pořád, že jo, Pavorov Netolice, a tam nějaký chlap jel Němec, nějakým v tom BMW, ty tam viděl, že se tam něco děje, tak zastavil, se, se tam podívat a říkal, Wunderschön, fabelhaft, jako byl z toho úplně hotový, fantastisch, mýle, a tak jako, že mý, krásný míl to, to všechno, schönheit, no a, já, a že Ich, říká, ich kaufe das gleich jetzt hier. Ja, A já to říká, jako to je, ale to no, je nur jedna dekorace pro unser für... <laughs> já <Ja, laughs> pan tak vedl k tomu a teď se mu koukat, že to je papírový, že to je všechno jako švind, der švind. No, no, tak švindl, no švindl. Ten byl z toho úplně hotovej. Mu nechtěl věřit. Tak pak teda jako se zeptal, jestli to může nafotit. Tak si to nafotil ze všech stran, a ze tora, ze, to, ze to, kor, všechno, toto. To. No tak možná, že někde je u Bekte z To stojí echt byl Myšem Zdenku, Zdenko, na co se ty nejvíc těšíš v blízké budoucnosti, v tvém důchodu? Já už se těším na všechno. <laughs> Já se ráno probudím, těším se na snídani, po snídani se těším, jak si po obědě krásně zřímnu, To umím, to mě jde dobře. No a opravdu jako, já se těším ze všeho, ze všeho milého, krásného. Ty jsi vydal tuším dvě kuchařky. Ano, ano. Obě jsou roz, rozdaný, rozprodaný. Nechystá se nějaký dotisk nebo třetí? To nevím, jestli bude dotisk. Ono vyšlo bylo už sedm dotisků, ty kuchařky. Jmenuje se Nebe v obě uh -huh. a Neb krocht krokt. První i druhý dír, ale jestli se bude dělat dotisk, to nevím. A nějaký tvoje paměti? No ještě ne, ještě jsem mladý chlapec. <laughs> tak ať se ti daří. Děkuji. Přejeme hlavně zdraví. To je důležité. Děkuji, Zdenku, že jsi přišel, že jsme Děkuju si hezky popovídali a zase někdy. Ty pokoj, už jsem všechno řekl, já už jsi nevím. pozvít někoho jiného. To si píš. Tu a Jiřinku Bohdalovou, to taky hodně pamatuje. <laughs> to byl náš dnešní host, Zdeněk Troška. Líbil se vám tenhle rozhovor? Dejte mu like a přidejte komentář. A abyste nepřišli o další skvělé rozhovory, odebírejte náš kanál Face to Face.